Tak protože je krásné počasí a opět teplo, které mě vyhnalo ven, tak pokračuji na plánovaných změnách, respektive úpravách našeho karavanu. Teďka pokračuji v tom, že jsem si provrtal další dírku skrz obytnou do garáže a tady mám koupený takovýhle háčky, který mám v plánu dát sem, a na tom bude ležet vlastně UTP kabel, který mám tady s anténou, když budeme mít nějaký ten lokální internet. A tadyhle mi leží kabel od Starlinku, který bude na tom druhým háčku. A pak já si lehce, tu garáž asi tam lehce přivřu, plánuju teda. A tam budou oba dva internety připravený k používání. Tady pod tím měřákem, takovým tím orientačním měřákem baterie, jsem si udělal dva vypínače. Pravej bude zapínat elektřinu 220 do Starlinku, levej do toho lokálního a do té Wi-Fi. Takže vlastně jenom vyndám ven buď lokální anténu nebo Starlink, zapnu příslušný vypínač, tím pustím elektřinu do toho a frčíme. Teda aspoň o to doufám. Takže z prací už pozvolna finishuju. Jo, tadyhle jsem si udělal teda dva různý ty internety. Ten vlevo je ten lokální, který byl tady na ten mikrotik, a TP-Link Wi-Fi, co mám tam. A to větší kubo, to jsem si dokoupil ke Starlinku. Standardně tam dávají 15 metrů, což jsem si říkal, že asi dobrý, ale kdyby byly stromy, takže jsem si radši dokoupil dalších 40 metrů. No, mám na to takovýhle pěkný stojánek, aby mi to neleželo na zemi. Teď vlastně jsem si opět musel koupit další držák, který je vlastně jakoby na zeď. Tady je díra, aby tady tudy ten kabel šel tou rourou a vyšel ven. A mě to přesně, tato trubka pasuje tady na ten držák. Jenom by se to volně točilo. Jo, ono teda i teď je to takový hejbací, ale samovolně se to neotočí. Když tak se to vždycky vrátí, jo, malinko, když s tím hnu. No a já tam dal gumičku, kterou jsem stáhnul touhle páskou, tím jsem zabránil tomu točení. A vlastně jediné, co jsem musel, a to došlo k poškození, teda musel jsem vyříznout tady, aby ten kabel, který vlastně napájí a ten internet tam to vlastně pak je do Wi-Fi routeru, tak musel jsem ho udělat takovýmto způsobem. No, je to asi taková jako alternativa. Nepoškodilo se tohle se nepoškodilo, jenom ten držák a ten originál, který k tomu dávají, je takový jenom na zem položit. A tak jsem zvědavej, no. Ještě odkládám zatím to první spuštění, abych to nemusel hned platit, ale už se blíží první výjetí. Pojedeme někdy 1. června, pojedeme s dcerou, která je učitelka, tak pojedeme na školní výlet. Takže to tam hned jako vyzkoušíme, no. Aktivuju a prověřím, abych potom ve Španělsku na dovolený, kam se chystáme v červenci a srpnu, až dolů někam v Gibraltaru, tak aby jsme pak tam měli plně funkční internet, no. Takže když máme puštěnou klimatizaci, tak nám z toho malého výdechu jde horký vzduch přímo na zem a jde do obou stran. To znamená, že nám ten horký vzduch jde i pod ten stan, který máme, respektive ten předstan, který máme u karavanu, a tam vzniká teda ještě větší vedro než normálně. Tak a já jsem přemýšlel nad tím, že když sem dám takhle tu kapsu, kterou jsem koupil, nebo dcera mi koupila na Temu, tak vlastně ten horký vzduch budu mít směrovaný na opačnou stranu, než máme ten stan. Takže si myslím, že by to mohlo pomoct. No, to uvidí, všechno se ukáže až v praxi. Tak. No, to vychází i na dírku rovno. Tak, trubku jsem udělal, aby se o nic neopírala. Zachoval jsem i to přišroubování. No a teď už uděláme jenom testík, jestli to bude foukat. Bo někam mimo. Nemělo by to jít už dolů. Tak a teď uděláme testovací
Ještě jsem si vložil mezi disk a náboj takovou podložku o dloužce 3,5 cm, kvůli tomu, aby se mi víc líbil vzhled toho karavanu, aby ta náprava nebyla tak utopená. Takže po přidání mezi kusu vypadá to rozhodně líp. Tak, mapu už máme z loňska a letos jsme to vylepšili ještě o další samolepku. Od tam prostě vejít musí. Je to teda hrozná práce, už bych ji tam podruhé nedával, ale je tam.